Strana 19, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. No a my tohleto cvičení vypočítáme jako matematický diktát. Já budu diktovat příklady, vy budete počítat, dříve než já řeknu výsledek, o to se aspoň pokusíte. No a můžete se buď dívat, anebo kdo si to troufne, tak může mít klidně zavřené oči. Tak pustíme se do toho. První příklad 696 plus 4. Rovná se 700. 785 plus 15. Rovná se 800. 900 minus 80. Rovná se...

Tak jsme na konci. Kdo máte zavřené oči, můžete je otevřít. Podíváme se na řešení. Tady dobře, tady dobře. A tady je nějaký rozdílný výsledek. Takže ne, ale tady s tím nesouhlasím. 705 plus 9 není 804. To máme dobře, to jsme vypočítali mi dobře. No vidíte, i mistr Tesař se někdy utne, proto se všechno raději ještě jednou kontroluje. Tady to máme dobře my. 705 plus 9, 5 plus 9 je 14, nic nepřecházím. 714, tak. A tady už to máme schodně a myslím, že i dobře. Tak, vidíte. No, kdo jste stíhal, tak je to fajn. Kdo jste nestíhal, no, hlavně, jestli to dokážete třeba i písemnou formou, no a jestli na to potřebujete víc času, no, tak to také nevadí. Hlavně, když je výsledek správný.